Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Robloxu s Vanou. Čus. A máme tady opět jar, lodě. Jo. A můžete si všimnout, mám opět hodně penízků. K Vendovi jsme to točili, dojeli jsme fakt daleko, byli jsme už na konci a měli jsme drámo na třech blokách, blocích. To teda. A já si budu kupovat nový barely. Vlastně tyhle ty jsem měla jenom jednu hru, ale když mám peníze, tak proč to nekoupit, jo? Ne. Jo. Sice je nekoupím všechny, chybí mi necelých 151 korun. Sakra. Takže mám jenom 4, což vůbec nevadí. Já mám taky jenom 4, ale... Jak jako jenom 4? Ty se nemáš opičit. No, ne, mě chybí ale víc, já mám 1900 teďko u sebe. Já vždyť v ceku. A jinak jsou tady questíky. Hustý, něco nového přidali. Udělali jsme zatím jenom ten první, jo. Já jenom přemýšlím, k čemu jsou teda jinak ty peníze, jenom na ty barely? Jenom na ty barely bych řekla. Takže to je zbytečný. I když nevím, z těch barilů možná dostáváš i víc těch džemů, co? No jasný. A jo. Jinak ty džemy nedostáváš. Aha, a dobrý, jasný. A tady opět bedničky. Chceš koupit novou teda, jo? Vážně jsem dostala Metal Seed 1. K čemu mi to je? Ukaž, já taky mám block. Metal Seed. No a víš, k čemu je? No. Protože on je... Je, jak to říct, je lepší než tamten, že se ti nezničí tak rychle. Jo. Yeah. Víš? No dobrá. Což je to docela dobrá věc. Dobrá. Co je glow block? Víš, co je glow block? Budeš svítit, třeba když bys tam máš tu tmu, jak tam máš těch ty yeah. místa, ale což teď komuňte nepotřebujeme. Tak co dáme do prostředí, zase obsidian? Glow block. 25 HP to má. To je docela dobrý, tak to tam dej do prostředka. To dám do prostředka. Obestav to. To má možná víc než ten tvůj obsidian. Dámáš to tam. Rusty metal tam dáme. Ty ho nemáš, viď? Ne. Ok. A lidi, už používáme i ty stěny. Jak jste nám mě psali někdy do komentářů, takže jsem to už zmiňovala u Wendy. Co tam dáme dál? Vůbec nevím. Ok. Já tam dávám teďku ten sponge, protože toho mám hodně a ten má taky dobrou tu kvalitu. Dobře. A už nemám. Dobře, já tam mám ještě granit. Teďko pěnu. Teďka pěnu. A uděláme ty, pak ty, Vendo, ty stěny. Jo, ty uděláme určitě. Přemýšlím, tak jim, mám že, už dělat stěnu? Že bych možná koupil ještě ten, já nevím, v čem je ten plastik? V tom na začátku bych řekla. Tady je plastik, no, anebo tady v tom baby? Jo, tam vypadá taky. Nevím, tak, ale vždy dělám stěnu. Já dostal slate nějaký. Ok, nevadí. Woodplanky, a ještě jedno koupím. Dobře. Já sice mám taky ještě 400, ale nechci to utrácet. Ok, no, mám nějaký slate, nevím, co to je. Nevadí. Jo, ty jsi udělala takhle, tak chceš ještě a kolem dokola ještě jako dole udělat nějakou tu? No jasný, já dělám ještě takhle ty, ono si to aspoň otáčí. Jo, to je pravda. Takže takhle třeba, prostě nějaký divný tvary, protože ještě mám hodně plastiku a toho, nevím co to je. Já mám granit ještě. No vidíš, jak super, taky to někam pracní. Dřevěný plenky. No vidíš, super. Jen to tam šoupej. Já už nemám. Maky, co jsi udělala za tady za kliky, háky? Ježíš, to je umění. Jo. Stromy mají zelené koruny? Co? Okej. Dobře, fakt. Dobrý kliky, háky si myslím, ne? Lidi, pochválte mi to, když to nepochválí on. Vypadá to zajímavé, Maky. Že jo. Já ti taky pomůžu, jo. Vidíš. Ale pozor, ty kliky háky musí být připojený, aby to neodplulo. Sakra. Dobře. Kaž? Tak to jdu opravit. Třeba tady ty, tak ty jak nejsou připojený. A dobře, už tam jdu opravovat. Dobrý. Kliky háky tady napojíme teda a už mám všechno. Co je metal ještě 9. seed? Co je metal seed? Co? Co je metal seed? No to je to sedátko. Jo, to sedátko, když mám dvě, k čemu mi jsou dvě? No stačí, do metal je lepší, jsem to říkal. Hele, tak tam dávám dvě. K čemu jsou ti dvě? Co kdyby?
Jasně. Jo, nech mě bejt. Tak tady taky další. Jo, já už mám vše daný. Já mám ještě fence. Dobře, tak ještě tam ještě dej. Já si myslím, že dobrý, ne? Vypadá to dost zajímavě, originální. Máme originální vozítko. Je, já jsem si nedala ty nový. Počkej, já chci k tobě. Počkej, tak já si tam dám ještě ty nový barely, já jsem si je nevzala. Já jsem si je neekvipla. Chvilku počkat. Menší selhání. V pohodě. Dobrý, už je mám. Teďka tohle. Já nemůžu stavit, protože on tam sedí, no. A ty tam taky nesedej, já potřebuji to zničit. A proč to potřebuji zničit? No, protože jak to tam máme vedle sebe, ten basic dej do háje. Dobře. Pak když se posadíme. Až teď to jde, tak. Teď tam můžeme dát ten basic, protože ono mě to nechtěl posadit, víš? Aha. Na ten metalovej. Jo. Už mám fotku, sluší nám to. Ok. Už tam dej ty barely, to už můžu dát. Jo, jo, dávám to tady. Můžu? Jo. Jedeme! Jedeme! Tak uvidíme teďka, kam se dostaneme. Jinak je tady nový svět. A Savi tady jde s náma, ok. A dopíšeme Tomasovi. Já nemohu stavět. No. Savi tady je obrana. Ok, tak dobrý, aspoň to jsme ten nejdřív jeho. A on má turetu. A taky jsem na to koukala. Ty hustý. Obrana aktivována. Hustý. A třeba konečně to dokončíme. Ale pokud bychom to dokončili, tak by to bylo to nejlepší, co se nám kdy stane. A on máš vážně ty? Jo, ty měšce nebo co to měšce? Já nevím, měšec ne. Jo? No, pytel. Jakoby jo. No, na to máme první level za sebou a já mám quest hotový aspoň. Jo. Tyhle ty turety jsou fakt dobrý maky, nekoupíme si je. My ještě zlato na ně nemáme. Já vím, že nemáme, ale bylo by to dobrý. Tak se nekoupíme, když je na ně nemáme. Ale no ta. To bys chtěl moc. Po tobě, viď? Po nás. Sakra, teďka jsme se otočili, já nic nevidím. Ne. Jaha, tady je kostra. Proto možná nic nevidím. Ale jak to ničí? Jo, jo, musí se nechat, že je to fakt dobrý. Ale problémíček je to, že on už ty měšce má zničený. Jenom dva. Jemu to asi jako nevadí, si myslím. A tak nám taky ne, protože co si budeme, my nemáme ničení nic. To je fakt. To je dobrý. To je fakt. To se mi líbí. Dobře, teďka nám Vendo bude zpívat. Jestli Vendo, chceš, solo pro tebe. Jestli chceš, můžu i tancovat. Tak dělej. Ne, neriskuj to, ještě spadneš. Já jsem se chtěl říct jako, dobře. Co, kdyby? Tancovat budu, ale... Jasně, ne, já už nemám jeden barel. Ona mi to schodila koule. Koule. Tak mám aspoň tři, to nevadí. Nevadí. Koupíme si. Pátej a dobrý. Jo. Hele, 2000 gemů už mám. Ty jsi teďka nic nekupoval, co? Hele, kupoval jsem si zlatý. Jo takhle, no jo, nakupoval jsem i tak bloky. Aha, tak já jsem, jenom 783 gemů. Jak jsem, a já jsem kupoval to nejlevnější, protože tam byly ten plast a slate, já jsem chtěl ty nejlevnější na okraj. Jo, jasný, chápu. Ale stejně Savitár nás, ne to. Nechrání. Ale zničí před náma tu loď aspoň. Jo, to je fakt. Teda pokud se tam neobjeví dvě. To se nestalo. Když on je celkem před náma, víš. Ale to se i tak nestalo předtím. No nestalo, ale co kdyby. Nikdy nevíš. Chápu. Savitar zastavil jednu kouli a ta se teďka rozhýbává. Sakra. Jo, ona se tam zasekává o ten jeden. Ústý. Dobrý, dobrý, jsme v pohodě. Pohoda, teda teďka je tady nějaká bagláta voda, jak teďka okolo nás, teda, že jsme ji měli v tom boru, jestli jsi taky... našel. Já mám už jenom jeden barel. Ajajaj. Šupka jedna. Já mám furt čtyři. A na co? Mám aspoň jeden. Ne. Dobře. Teď jsme zrychlili zase.
Jo. No, teď máš tu loď. A je není tam? Tam. Není? Není. Ok, tak super. On aspoň zničil něco před náma. Mohli bychom se otočit. Jo. Uvidíme, on tam něco psal. Jo, že jestli jen chceme pak pomoct, chat. Tak... Když tak uvidíme. Ok. A teďka si fakt vedem. Zase ale na tvý straně se to trošku brtí. Nevím, máš nějakou divnou stranu. Jo, mám divný strany. Asi za to můžeš. Jo, ty za to můžeš. Ne, ty za to můžeš. On se teďko zničí ten barák před náma přímo. Hla, hla. Jo, hustý. A tak ono to v podstatě jako by nemělo ničit nic, pokud teda nemáš ty barely jako nějak pokud vysoko. Pokud to nemáš vysoko, no. Ale zajímavý, jak ty auto úplně v pohodě jezdějí dál. Asi skrz ten barák. No. Ach, boha. Ale už tam chybí jenom jedna, ne? Nebo dvě vlastně, ty bomby a to fialový, ta meditace. Meditace myslím, že bude teď. Aha, já si taky myslím. Jo, jo. Jo, jo, jo. A pak bude elektřina. Jo, vlastně ještě elektřina, tu jsem zapomněla. A pak už je právě konec. Mhm. A tady si udělám fotku. Udělej si fotku, jak meditujeme spolu. No jasný, krásné pozadí, fialové. Hm. Dobře. No co? Zálka by mě zajímalo, jak tohodle, nebo tuhle mapu někoho napadlo to postavit. To teda. Asi má rád nějaké nadpřirozené, magické... Věmy. Věmy. Sakra, tyhle ty mají asi hodně, hodně hápek, ty věci. To je docela naprd tohle, no. Ty krystaly, myslím. On tam tím proplul úplně... Úplně v pohodě, protože byl malinký, no. Jo, mrňou. Ale my jsme veliký. Až moc možná. Mm. Nevadí. Zase se to otáčí ke mně, děláš si srandu. A ten předek vůbec nemáme rozbitý. To je dobře, tam no. Tam ti uplobá fend. Vidíte to tady? Teď se otočí aspoň. Zase k tobě. Joj, už ti elektřina. Teď je elektřina. Ok. Ta není tak hrozná. No, není, ale vím, že nám to zničilo ty barely a všechno takhle, no. Jak to teď tady stojíme? Jo, že pod náma máme nějakou tu, nějakou kostku. Jo, něco tam bylo. Ono nám to ničí ty barely, já už tam mám tři jenom, ty nemáš žádnej, co? Jo. Teď uvidíme. No, jeden barel, paráda. Tak aspoň jeden barel mám ještě furt. Parchante! No, uvidíme teďka. Teď máme finále, lidi. Pojď. Savi, tady doufám, že jsi nám to tady... No, hele, před náma dvě maky. No, přímo na ně jedeme. Takže, jak to udělat, maky? Co takhle... Přeskočit no, já jsem debil. Na ty bloky, co? Ne! Doprčit. Jo. Do hajzlu. A možná nebych na tom zůstala, abych přežila. No, nehradí. Já bych to tady možná ukončila. Nedocete na to. Asi jo. Já si dokoupím do příštího dílu další barel a uvidíme, jak to bude dál. Takže se mějte krásně a uvidíme si dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. No.